Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Petr Neužil. Pro ty, co by to náhodou nevěděli, pan profesor Petr Neužil patří mezi naše, ne přední, ale špičkový. A teď pozor, jak to říct přesně, kardio a dál. Kardiolog? Kardiolog? Yes. Jo? Jasně. Já myslím, jestli nemáte ještě nějakou speciální. Kardiochirurg. Kardiolog, který dělá hodně kardio. Úplně něco jiného. No, ale jak se jmenete? Kardiochirurg řeže a my neřežem. Vy děláte tu? My děláme co? No viděla, ta, jak se jmenuje ta technika, kterou používáte? Katetrizace. Katetrizace. Jsem vám něco přines. Tohle to je Hippokrates. Ano, děkuju, to je krásný. A je to zmenšenina takové velké sochy, ano, která stojí u nás před korální jednotkou. Aha. To ale z Pískovce, jo, to je 2 metry. A autorem je Michal Moravec, je to úžasný člověk, sochař. Taková zmenšená, jaký fanouš. Ano už. Okay. Tak děkuju, to je moc krásná Hippokratova přísaha, že jo? Přesně. No ale prosím vás, vy jste dokonce dělal asi 2 zákroky, jako buď první na světě, nebo minimálně první v Evropě, jsem koukal. Mm-hmm. Katetrizační. Mm-hmm. To byl nějaký ten kardiostimulátor. No, takhle, v té kardiologii všechny ty progresy, které my dokážeme udělat, vlastně jsou závislé na tom, budu potřeba vodu. Ano, já vám jich chystám. Jasně. Jsou závislé na tom, jak šikovně se k tomu srdci dostaneme. A co tam v tom srdci děláme. A to spektrum, to znamená ta šíře těch našich zákroků, vlastně úžasně roste. Jo. Když si představíte, ještě před druhou světovou válkou, ty kardiologové byli tak schopni natočit EKG. Jo. Ano, ano. Byli rádi, že natočí EKG. Dokonce to nesměla dělat ani sestra, to dělal doktor. Že? Ano. Kdybyste vyprávěl dneska někomu z doktorů, že má točit EKG, ani neví, jak to má udělat. Asi dělali lidi na hodinkách sami už. No, přesně. Takže ten progres v té kardiologii je především v té intervenční. Samozřejmě je to diagnostika, diagnostické metody, ale ten hlavní benefit je v tom, že my se do toho srdce dostaneme šikovnými drátky, vodiči. No, když to chápu, nemusíte řezat, že jo, toho člověka, vy do něj proniknete. Právě. A my, jako boudík, se do toho, takhle, já bych se do toho srdce rád jako podíval, že? Protože já jsem vlastně odnaučený kardiochirurg. Ano. Jsem kdysi dávno bydlel v Krči nad IKEMem, jsme vzali sáňky v zimě a sjeli jsme do IKEMu sáňkama. Jo. Aha, jo. No, ale nějak jsem se rozhodl jinak, ano, a tím kardiochirurgem jsem se nestal. No ale počkejte, řekněte mi. Dřív se muselo rozříznout, tam bylo srdce. No, to se dělá pořád. To se dělá. U některých zákroků se to musí. U některých zákroků se to pořád musí udělat. Ale vy tam jedete kudy, prosím vás? My tam jedeme určitými dálnicemi a cestami. Ale kde to začne? Jako v Třísle? No právě. Nejdřív to Tříslo, protože proč? Protože tam je nejdostupnější jednak tepna, stehenní tepna. Aha. Stehenní tepna, arteria femoralis a básnici, že jo? A potom máme ještě žílu. Mm-hmm. Stehení a tou se taky tam dostáváme. A takhle, takže vy si tam uděláte dírku. A to je ten přístup z toho Třísla, jak jste krásně řekl. Ale my máme ještě jiné přístupy. Z krku. Ale hlavně z předloktí. Takže třeba taková ta nejklasičtější intervence a diagnostická katetrizace, říkáme tomu selektivní koronární angiografie a potom posléze zavádění stentů, dilatace, rozšiřování těch zúžených tepen, tak to dneska provádíme ze zápěstí. No a teďko, abychom si napíte se. Takže pacient prakticky může jít ten samý den domů. No to probereme. Probereme. On pan profesor dneska má trošku indisponovaný hlas, tak já ho nabádám, aby se napil, protože vidím, že by ho to mohlo trápit. No a teďko počkejte, tak to napíchneme v zápěstí, dejme tomu. Teď to tam někam jede, vy se na to šťouráme. A vy se díváte na monitoru. Jasně. A teďko to šťouráte. A dáme to pod röntgenem.
Pod rengenem. To šťouráte vy nebo asistent, že mu říkáte ne, to šťouráme my. Jako. A prosím vás, dneska teda ty kardiostimulátory a já nevím, všechny, je tam víc druhů, ne? No, je to hodně druhů. No a teďko dejme tomu, že bych třeba si chtěl dát kardiostimulátor, nebo že byste... Jako mi, sám? No, že byste mi doporučil jako lékař, abych si no, dal... No, on už to na to, jako já už na to aspirujete, že už si tam sám ne, budete... Ne, mě by zajímalo, co byste mi doporučil, jestli je tam výběr no, nebo katalog. Byl hlavní jeden kardiolog nebo internista. Forestman v roce 1929, vlastně to je otec katedračních technik, jo. Že on si sám na sobě zavedl rukou, jo, to je ta vaše levá ruka, si to večer, možná rukou si zavedl cévku do srdce. Ale on v té době přemýšlel o tom, jak aplikovat léky do srdce. Jo, jak je tam dopravit. Ne, jak opravovat to srdce. Ale co by mě zajímalo, nedávno jsem čet, že starší lidi musí dávat pozor na tlak, protože... Můžou dostat mrtvici, infarkt a já nevím, co všechno. A vlastně je to všechno od srdce, ne? Ten, když mají vysoký tlak, tak to způsobí nějaký... Vysoký krevní tlak je trošku jiná. Že to je do mozku? To není od srdce. No, ne, prosím. To je regulace cirkulace. No. Cévní. No. To není až tak úplně od srdce. Ale to srdce je tím zatěžované. Je tím zatěžované. Tak, tak, tak. No a třeba infarkt, když lidi dostanou, infarkt, tak to je tím, že mají neprůchodný cévy. Ne, to neukazujte tohle, to tady sám dostáváme. No já mám to vstupní ne, místo furt. Oni, no. Já vím, ale ty tepny jsou na tom srdci. Ano, to vím, no, já vím, že tady srdce. Není infarkt. Ne, tak tam není. Pane doktore, mě bolí ruka, nemám infarkt. No, tak ne, ale no, pozor, to... ale pozor, bolest. Při infarktu myokardu se může projekovat až do té ruky. Do levé ruky speciálně. Do levé, to by? No, to říkají na hrudi a levá? Na hrudi až do ramene a všude možně no. Do brady a tak. No, ale, tak. No nemře, ale tak mě řekněte. Ten infarkt je poměrně častý, tam je důležitý včasný zásah. Je to dále. Strašně důležitý. No, ale... To, no, my tomu říkáme šťastná hodina nebo zlatá jedna hodina. Myslíme tím ta dvě hodiny. Ale, dvě hodiny od toho... Od toho začátku těch bolestí. Ale já jsem nedávno čet, že pro ty, co mají vysoký tlak, jasné. Je lepší brát tu tabletu večer, protože náhodná úmrtí chodí za svítání. No, chodí, protože to zase je jiná věc. Jo. To je regulace toho organismu. A my jsme regulovaní. Jo. No. My zapomínáme na to, že umíme ovládat letadla a počítače a všechno možné. A neuvědomujeme si, že ten náš organismus je velmi starý. Vývoj, my jsme stará mašina. Ano, ano. Ten organismus je stovky, ano. Tisíc let ve vývoji. Ano. Jo? A ten náš regulační organismus, nebo ten aparát, co nás reguluje, my nemáme pod kontrolou. Takže vy nemůžete ovlivnit, jestli ta tepna se zúží, jo. Jestli se stáhne, jestli budete mít vyšší tlak v 5 hodin ráno nebo ve 4:30 a tak dále. To prostě, ta regulace je autonomní a bohužel je těžce, není, tak také, těžce není pod naší kontrolou. Kontrolu. Zatím. No a když oni píšou, že to často se stává... Nad ránem. Nad ránem. No, píšou to. No to tak je. A proč to je? Protože se střídá deaktivační fáze s aktivační fázi. Nad ránem. Že kolik hodin asi? No, protože vy to bude každý individuálně, ale no, že abyste, mohl spát, abyste mohl spát, tak se musíte utlumit, jo? No, no, tak všechny ty procesy, metabolické procesy v tom organismu musíte utlumit. Jdou dolů. Ano. Jo? A vy spíte. A spím. Nejste morče, protože morče nespí prakticky, já jsem měl morče, to nespal. Nespal, ale jste měl možná nemocný morče. Ne, oni nespí. A taky oni se málo dožijou. Čím díl spíte, no, tím se díl dožijete. No, tak takže když teda hezky spíte, tak potom nad ránem, protože tam je biorytmus, ten organismus ví, že začíná to ráno, no. Tak to musí střídat to útlum, ta aktivace. Že se musí aktivovat. Tam dojde k tomu. A tím přestřelením, tý deaktivace a tý aktivace, to je ten vlastně bazální princip. Dobře, ale tak zhruba kolik hodin to tak je? V kolik hodin to je? No tak plus, minus, no, tak ve 4, v 5. 3, 4, spíš 4, 5, 6. Tak když si dám na 4 toho budíka, projdu se po bytě, no, a se budík, sile... Ale to je dokonce byla nějaká studie, myslím, že finská, tam zkoumali skutečně lidi, kteří se budí na budíku a kteří nemají ten budík. Kteří teda asi mají budík, ale nepoužívají. Takže se budí spontánně. Ano. To je zajímavé, co zjistili. Jo? No. Zjistili, že ty lidi, co se budí na tom budíku, skutečně mají víc infarktu. Mají víc? Mm. No proto já to vyhodil. No.
Já to nesnáším, tak no. Já se leknu hlavně. No ne, takže ten to... stres prostě je takový všudy přítomný. No. No to jo, a tak ono se to strašně zlepšilo. Dřív na to umíralo víc lidí ještě než dneska. Tak jako umřít se na to dá vždycky, já, že jo? Já mám takový problém, protože jsem vlastně nedávno zjistil, že já pořád říkám, jak dobře léčíme infarkt myokardu. Je velmi hezké dostat infarkt myokardu v Čechách. Mm-hmm. Třeba proti i Polsku, já to věřím, nebo Dánsku. No ne, to jsou i ty jiné země, takový ty, třeba Španělsku. Ano. Tak, protože když u nás dostanete infarkt myokardu a správně to určíte, že to teda máte jako bolest a oznámíte tu 155, nebo to zavoláte tu 155, tak ta vás automaticky solí už na tu katetrizační jednotku, kde tam ten člověk taky čeká. Máme výhodu, že jsme malí, že jo? Takže tady jsou... No, ale jsou jiný státy, které jsou malí, nemají to expresovat. Aha, jo. No. A takže to je úplně ideální. Ale co jsem se zrozil, jsou ty preventivní data. Jak jsem se ptal na tu prevenci, jo? No. Že my máme třeba druhý nejvyšší výskyt diabetu v Evropě. Mm-hmm. To je prostě strašný. Tlustých lidí. Je tady prostě příšerně z tlustých lidí. A my to neumíme ovládnout. My to neumíme zvládnout. No, se všichni tak trochu chceme nažrat taky, no. No ale s mírou. Já bych žral s mírou. Taky... Já vím, ale vy já sám... Já říkám nežrat, že jo? Ale vy sám říkáte, že jíte jenom o víkendech nebo co? No jasně, no. Já nesmím chodit k nám na sál v 7 hodin ráno, protože tam všichni jedí ty tvarohy a ty žervé nebo něco tam jedí. No, já schápu. Tam furt to tam cpou, že jo. No. No pak jdou svačit a pak jdou ještě obědvat, že jo. No. Vůbec nechápu. Nechápete. Ne, nechápu. A vidíte jenom po víkendu? No, jako takhle, já jim večer. Večer. Já jim hodně večer, hodně. Hodně žeru. No, jako že se přežeru. Jo. Večer, jo. To říkají, že se nemají, že to je nezdravý. To není doporučení žádný. Já prostě se chovám nezdravě, jo? Takže ano. To neberte, jako, to není... A zhruba kolik toho tak sežerete večer? No, já bych začal ránem, jo. Tak ráno si dám jedno kafe, někdy doma, někdy táto, tak pak přijdu do práce, dám si dvě kafe, to jsou tři kafe, tak jdu zhlášení, mám 4 kafe. No tak proto nejíte, vy jste plnej logru. Ne, ale to je kafe s cukrem, já tam mám ten cukr. Jo, ten máte cukr, tam cukr. To je jo. Ta energie, že? Ano. Takže já vlastně nepotřebuji, nemám pocit chutě k jídlu. No to chápu. Jo, vy jste zaslazený a protažený no, tím teplým kafem. Zubař mi říkal, že moc sladím, takže musím to mírnit. A jakou kávu si dáváte? Taký to preso mám rád a mám jednoho Turka. Jednoho Turka. Já mám, jako vzpomínkovýho. Takový velký hrnek z filmového festivalu. Ano. Od Barťáka tam něco pomalovaný. A tak do toho mi dělá moje staniční Turka. Uh-huh. Jo, taky ten klasický, že jsem starý, tak mám Turka. No vzpomínkovej Turek no, takový. Jasně, abych si uvědomil, kam patřím. No. Přitom mě ohromně zaujalo, že vy tohle říkáte, že jíte až večer, a na druhou stranu říkáte, že vaše paní o vás říká, že to je jenom proto, že jste pozer. No jsem, no, to byla ani neví, že jsem tady, že? Cože? Že byla ani neví, že jsem tady, že? Jo? Já ty výstupy dělám v ilegalitě, jakoby. A ona je taková jako... No, protože já jsem pozer, že jo? No, tak no. Protože já za to nemůžu, že jsem takový exaltovaný. No. Exaltovaný, no. A ona je tím trošku, ona je proti pol. No, ale musí usměrnout, že jo? Jinak bych dopad jako jiný lidi, nebudu jmenovat. Ale ona je taková stažená v tomhle ohledu. Není stažená, má smysl pro humor, ona je úplně normální. Akorát, že mě musí regulovat. Prostě. Musí vás No, já se nechávám regulovat. No, tak já vidím, že jste šťastně regulovaný. Já jsem no. Šťastný v té regulaci. Šťastně, to se regulovaný. No, ale... Někdo má něco, že mu to pípá. Co to je takový to? Tak to je zase otázka defibrilátoru, implantabilního defibrilátoru. A to zase to pípání oznamuje, upozorňuje toho nositele, toho pacienta, že by měl navštívit lékaře, jo. Že dochází k něčemu. Podle charakteru toho pípání může být třeba, že selhávají baterie, Ježišmarja. Nebo že občas třeba něco nezastimuluje, nebo prostě nějaký problém. Teď takže... on, když neslyší, a vy s ním sedíte, to je hrozný, protože mu to pípá, vás to děsí, ale on to neví, že jo? No takže... tak my ty pacienty edukujeme, takže ten pacient ví, že tyto přístroje mají ten akustický signál
A v případě problému je to právě to, co nám toho pacienta zachrání. Že? No to vím, ale brní mu to taky, nebo něco by já... Nebrní mu ne, to, ono, ne. To jenom pípá. Já bez takovou paní, tý to pípalo, ona to neslyšela. Na druhou stranu my máme zařízení, kdy vlastně ty defibrilátory u toho pacienta můžeme sledovat na dálku. Jo, tohle to, no, je ta telemedicína. A to už je dlouho, to už je dlouho. Jo. No, no dneska se říkáme telemedicína, každý je vyplašený, že jo. Když budu mít investora, řeknu mu, budu dělat telemedicínu, tak mi dá prachy, jo. No. A když řeknu, chci dělat bezdrátový stimulátor, tak mi ty peníze moc nedá. A počkejte, to mě zajímá taky. Vy si mě zapnete, já jsem doma v ložnici, dejme tomu, a vy řeknete, no, že chci... No my co, celkem víme, co i děláte. No to se chtěl vědět. No. Co všechno tam jako je? To vy koukáte do té místnosti, nebo jste jenom na tom strojku? Jasně. No abych to vzal a hodil z okna, aby jako jsem měl chvilku soukromí, taky no ne. Jasně. Vy vidíte jako tu místnost celou? Ne. My vidíme vaše frekvenční rozhraní, no. Vaší stimulace například. Takže víme, jaký profil té stimulace, jestli ten stimulátor stimuluje, jakou máte základní frekvenci, jakou rychlostí stimuluje ten stimulátor a jestli jste třeba od toho defibrilátoru, který má zachránit toho pacienta, když má život ohrožující arytmii, tak má vydat takovou pecku, výboj, který zruší tu arytmii, že jo? Tak my toto všechno víme. Ten strojek dá výboj, jo? Ten stroj dává výboj, ten aby mě nebo dělal mobil nebo něco, jako... No ale on má zachránit, tak bombil se dá mobil koupit, se jo? A třeba vidíte i nějaký takový jaksi intimnější počiny, sex nebo takový? No. To nevidíme, ale mám, vypozorujete ale to mám příklad takový zajímavý, kdy pacientka, teda vlastně manželka pacienta, přišla tajně do ambulance a chtěla, abych naprogramoval tomu jejímu manželovi ten defibrilátor tak, aby při sexu dostával výboje. Protože ty jeho výboje jako hodně rajcovaly, no. A on ještě žije? Jo, on žije. Jo. Si představuji, jak tam... Chudáka, ona no. Nádhera, Jardo. No tak o tom je ta medicína, ta o lidech, že jo? No to je pozor, to mě jiný nenapadlo, že to může dojít až k takovým slastem. No jasně. A že ona si ještě mrcha tajně dojde. No je to hrozně hodná ženská. Tak... Jo, no, tak si ty výboje zaslouží, že jo. Ne, ale to už ta... je dávno, to už je strašně ne, dávno. Ale, no tak ta věda je jedna věc, že to je ohromný. Druhá je to, co říkáte, že my, jako v Česku na tohle relativně dobrá atmosféra společenská. No ale řekněme si upřímně, i vaše zásluha je obrovská, i včetně těch vynálezů, co děláte s tím svým kolegou a přítelem. Proto jste taky takovou renovovanou postavou v naší kardiologii a my jsme vám za to vděční. Petr Neužil! Děkuji.